Objevily se nové líky z mapy cache a kdy bude vydána, giveaway je na konci videa. FM autor mapy, nám na Twitteru ukázal další fotky, a to z midu, ale z druhé strany než minule. Ukázal nám taky, jak vypadá highway a řekneme si něco o nových pozičkách. No a kdy bude teda přidána? Sponsorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodně než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Přesný datum ještě nemáme, ale autor nás vzdělil, že to bude až v roce 2025, někdy na začátku. Vůbec se nedivím, že to bude trvat tak dlouho, když se koukneme na ty detaily mapy. Naposledy, když jsem mluvil o Keši, tak autor už měl hotový Myth, teď přidal pouze Highway. Jedna věc, která se mi líbí, že se FM snaží zachovávat původní pozičky, nebo to tak aspoň vypadá. Když se podíváme na highway, tak tady můžeme vidět svodidla, na kterých jste i dřív mohli stát a mít tak pěkný offangle. Vypadá to, že se zachoval i tento skill jump na boost. Dokonce ho vrátil do jeho těžší podoby, což za mě je super, protože to navádí hráče, aby trénovali movement. Ale na celou mapu mám dvě výčitky. Ta první je její osvětlení. Mapa je sledově skvělá, ale když vypadá, že na ní zapadá slunce, tak to může přinést problémy s viditelností hráčů. Taky to může přinést výhodu hráčům, kteří mají vysokou kvalitu stínu, protože budou vidět stín enemy o něco dřív než ostatní. Zároveň mi přijde, že působí tak nějak smutně, takže doufám, že si to FM Pou ještě rozmyslí a dá tam nějaké normální osvětlení. A ta druhá je okno na midu. Podle této fotky to vypadá, že se tato pozička zachová, ale dostane nějakou změnu. Přijde mi, že tam je zbytečně moc vyčnívajících cihel a to může zhoršit viditelnost hráče, který by tam píkoval. Samozřejmě je dost času na to tyto věci změnit, takže se necháme překvapit, co FM ještě vymyslí. Líbí se vám zatím nová cache? Napište mi to dolů do komentářů. Tím se zapojíte do měsíční gebové, více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force, vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.